za to šuplíka a dneska tady další videjko z Minecraftu. Dneska lidi tady máme konečně další díl z téhletý minisérie z One Bloku, kde momentálně přežíváme jenom na jednom bloku, nebo teoreticky na začátku jsme tady měli úplně jenom jeden blok, tenhle ten momentálně, se který když ho vždycky zničíme, tak z toho dostaneme úplně totálně něco, jakoby něco random, jakože když to zničíme, tak dostaneme ten blok, ale něco random se nám hned vygeneruje úplně něco jiného. Což je prostě parádička, z tohohle všeho získáváme prostě další a další bloky, aby jsme si tady mohli vystavovat další a další věci, nebo se nám dokonce potom i spavnujou mobové, dokonce se i spavnujou monstra a všechno. Je to prostě super skyblock, fakt úplně luxusní skyblock a co jsem teda tak viděl, tak prostě i vám se strašně to líbí, takže díky moc za podporu u minulých videí, díky moc za to a je vidět, že prostě vy chcete další díly, takže rozhodl jsem se, že bych chtěl udělat nějakou miniaturní sérii, prostě něco z toho uděláme a budeme prostě stavět dál a dál a dál, dokud nám prostě furt budou stačit nápady, nebo prostě lidi, hej, napište mi nějaký nápady, co byste chtěli, abych tady prostě postavil na tomhle tom skybloku miniaturním, protože prostě hodně se budu třeba i inspirovat váma, co byste třeba chtěli, abych tady do té série hodil, nebo prostě chápeme se. Vrneme se teda do toho, lidi samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, jak to znáte, hoďte tam prostě nějaký lajky, když tím, že prostě tu sérii chcete, když tam bude prostě 1000 lajků, bude to fakt parádička a abyste teda jenom věděli, co teda dneska budeme dělat, jelikož tady teda nemáme stále teda jako ten grass block, tak já to vidím na to, že bychom tady mohli možnitálně na začátek možná trošičku minovat, aby jsme teda mohli samozřejmě tady mít teda ten grassblock a až jakmile on by se tady ukázal, tak ten grassblock bych tady normálně regulárně prostě nechal, aby se prostě to tady udělalo tady až sem a měli by to tady prostě i ty kravičky a všechno, aby mohli samozřejmě žrát tu trávu a podobně. Bylo by to super, kdyby se to takhle tady krásně rozšířilo, takže chviličku bychom tady mohli na začátek krásně minovat. A doufám v to, že se mi teda ten grass block za chviličku tady ukáže. Jestli se mi neukáže, tak budeme totálně jako v řiti a nevím jako co tím pádem jako potom jako tady budeme dělat, protože tady nemáme furt neustále ten grass block. A myslím, že mám úplně totálně strašně moc věcí u sebe, ty krásy, to je úplně totálně na prd. A dobrý, vypadá to v pohodě zatím. OK, máme teď grass block, už je tam grass block, tohle jsme krásně zabili, no a já to teď tady teda takhle necháme to takhle tady s tím grass blockem, aby se nám to krásně rozšířilo a můžeme dělat nějaký další věci, ještě reálně mi teďko napadlo to, že abych možná tady toto tady krásně zničil a místo toho bychom tam teda hodili ten dirt, aby se nám to teda rozšířil i do všech různých možných směrů, že jo, to by mohlo být celkem fajn, kdybychom to takhle teda, hele, už se to rozšířilo! Paráda! Takže v podstatě jo, já už v podstatě nemusím tady jako by nic řešit a klidně už můžu má tady kopat další věci tady v tomto bloku. A mě nesmím zapomenout, že to teda je nějaký jiný blok, ale je to prostě tenhle ten blok. Hodíme si tady na to torčku, aby jsme věděli, no a necháme to takhle jak to bejt. Co dneska bych chtěl reálně udělat na tomto dalším díle, mohli bychom si udělat nějakou pořádnou farmu, protože já tady vůbec žádnou farmu nemám. A máme tady teda menší, opravdu malou farmičku na zombíky a na nějaký monstra a podobně. To sice tady teda jako reálně máme, ale nemáme žádnou farmu na jídlo. Jako tohle máme tady jako udělaný, je to fakt jako úplný minimum. Vím, že minule jsem říkal ve videjku, že prostě tady mám strašně málo jídla, ale 45 meloudů! Jo, je to dost, ale stačí to. Na ten začátek to stačí, chápu, jo, jenom se prostě degeš, že jsem na to úplně totálně zapomněl, takže za to se omlouvám. No ale nějaká ta farmička by se samozřejmě jako určitě hodila, takže je, už se tady dál rozšířil, parádička. Takže bychom si mohli reálně udělat nějakou teda, nějakou cestu zase, nebo ani nemusíme dělat jako nějakou extra velkou cestu, já si udělám jenom nějaký půlbloky, aby se neřeklo, uděláme si půlbloky a uděláme si menší prostě cestičku, kde bychom se to teda rozšířili. Koukám, že můžete mi sakra říct, proč slunce je tamhle, ale zároveň i tamhle. No to je jako měsíc, nebo jako co to sakra je. No to by mě fakt zajímalo. OK, máme tady zároveň teda vodu. Tu vodu bychom si teda, no je problém, že teda vodu nemáme dvojitou. Škoda, že fakt ta dvojitá voda tady není, že bychom právě tu vodu potřebovali na to, aby jsme to zavlažovali nějak, takže to mě celkem štve, ale nějak to teda uděláme. Já bych to udělal v tom stylu, že bychom třeba započali tady rovnou, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, 90. Tak, to bychom takhle nechali. Kolik ono v podstatě stačí mít těch bloků kolem té vody? Já teďko přemýšlím, kolik přesně můžete mít maximálně. Myslím si, že maximálně, aby to bylo zavlážovaný, tak momentálně to stačí takhle. Kdyby se tady
na ten blok, místo tohohle bloku dala voda, což si myslím, že by reálně by se jako stačilo, tak by to ta voda měla dosáhnout podle mě až tamhle. A nebo je to jenom tamhle? Já teďko reálně nevím, jestli to přesně bude stačit nebo ne, ale to bude muset zjistit. Já si to možná ještě v rychlosti teďko zjistím, lidi, dejte mi minutku. OK, tak je to nějak podobně, co jsem si myslel, je to prý 9x9 čtverec. Takže raz, dva, tři, čtyři, pět, to je to docela málo, co si budem. 6, 7, 8 a 9. Takže takhle máme 9 bloků, je to docela dost velký. Nečekal bych, že takhle velký prostor ten ta voda jako dokáže zavlažovat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Boom. Takže 9x9 teďko bychom měli takhle jako ty rohy, takže bychom to možná mohli teda udělat tady takhle zpátky jako na druhou stranu, což mi teda teďko vede k tomu, že teďko nemáme žádný dirt. Takže já rovnou teda vezmu tady ten jeden blok a rovnou to teda zase začneme tady kopat. Bohužel ztratím teda ten grass blok, ale problém to nějaký extra velký není už jen z toho důvodu, že ten grass blok momentálně teda už máme rozšířený a ten grass blok se už teďko momentálně tamhle natáhne hezky k těm kravičkám a bude to celkem v pohodě, si myslím. Koukám, že už nám začíná noc, takže za chviličku nám tady začnou se spavnovat zombíci a všechno možný. Bude to hodně zajímavý ty krásy za chviličku, protože... No, pamatujete, jaký to bylo minule. No, bylo to celkem boj. O, mycelium se nám tady zase hodilo. To mycelium mi přijde... Vážně zase pavouk. Já si se měl legraci. Hajzlát jeden. Mně třeba přijde mycelium úplně totálně zbytečný, když prostě nechcete mít jakoby... Já ani nevím, jako prostě k čemu by bylo, jako jen maximálně na ty houby, no. No to bych si možná reálně mohl spíš dát, třeba že tady bychom si mohli udělat teda farmu na houby. Ale my by se tam asi nespavnovali. Nebo já nevím, jak ono to je udělaný. Taky jste mi říkali, že co je docela dobrá věc, takhle si udělat to, že si udělat misku a prostě vždycky přijít k houbový krávy a prostě máte instantní prostě houbovou polívku. Což je pravda. Je to dobrá věc, takhle děkuji za radu. Velmi moc děkuji za radu. Takže asi tak. OK, já... Nejenom jsem mi to úplně tak... Jo, aha, já jsem to zmenšil nějak divně, jsem si říkal, co se sakra děje. Dobrý, já bych to možná mohl udělat ještě teďko tak, že tady teda pustíme vodu. Já bych si potřeboval pod toho teda hodit bloky. Hodím takhle sem teda krásně na vodu. Půjdeme pod to. A hodím si takhle půl blok pod to. Tak, super. Vodu si zase vezmeme zpátky. Hodím si půl bloky. Abych přesně teda věděl, kam mám teda dát tu vodu, že jo? Takže sem... Já si myslím, že přesně na tenhle ten blok by měla ta voda bejt. Takže tu vodu bychom teoreticky takový... super. Já to musím dát sem. Takhle to má bejt, přesně. Tak, to jsem chtěl udělat. Mně nedošlo, že na tom půl bloku takhle prostě nebude, že to bude prostě pod tím. To mi fakt jako reálně nedošlo. Problémíček je teda teďko to, že teda fakt jako potřebuju nějaký ten grás, jako teda co si budem, docela dost toho grásu teďko potřebujem a máme ho úplný minimum, takže bychom to nějak jako měli teďko nějak tady vymyslet, aby jsme měli hodně toho grásu. Teďko tady máme samou, aha, už tady máme grás, super. Místo toho ironu to můžeme krásně vzít. Aha, jenom jeden, paráda. Musím říct, že je docela, koulíček tady máme a máme tady dokonce pírka a dokonce nějakou tu hnědou tu houbu. Dobrý, já to hodím sem a no, musím to hodit momentálně takhle. Za chvilku bychom si teda mohli teda vytvořit už nějakou teda tu prvotní farmičku. Bohužel teda nemám teda moc těch semínek, nebo no, mám jich fakt jako málo. Mám 3 semínka, pumpkiny, ale mám hodně těch melounových semen, což by se reálně mohlo využít. Koukám, že tam máme docela dost skeletonů, takže když k ním půjdeme, tak oni na mě teďko začnou teďko krásně střílet a já je můžu hezky zabít. Jenže pokud to by nesměli samozřejmě spadnout dolů, že jo. Skeletoni, pojďte ke mně, jenže oni jsou tam, to, oni tam, jak dementi jsou. Ne, to si děláš legraci. Ne! To si děláte ze mě legraci. A já měl všechny věci u sebe. Fajn, už se mi to hrát vůbec nechce. Wow, takže paráda, aspoň že mám teda jako 6 iron ingotů, co si budem, no. Fajn, počkej, já tady mám dokonce dirt, tak počkej, tak ten dirt jsem vlastně mohl na to stavení tady ještě použít, tak to je fajn, dobré.
Jo, a by the way, pokud si dáváte teda ty facepalmy kvůli tomu, že jsem prostě degeš a spadnul jsem. Bude to kvůli monstru, musíte takhle brát, jo. Ne, ale tohle to mě naštvalo reálně taky. Tohle to mě reálně taky naštvalo. A hol, co se dá dělat, jako štve mi to teda dost. A tak hol, co se dá dělat, hele. Tady máme mrkev, aha, mrkev ještě nebyla dozrátá, tak nevadí, ale tady tohle podle mě už je dozrátý obilí, pokud se nemýlím. Aha. Já ještě nepoznám nový dozrátý obilí. Moje, prostě od nějaký tý určitý doby, kdy vyšel nějaký ten update, tak tam prostě pozměnili textury. A já teďko vůbec nepoznám, jestli to jídlo už je hotový, nebo to není hotový. Je to úplně totálně na prd teďko. Takže, jo, přišel jsem o jídlo zase. Dnešní díl je jedno velký zklamání. Jedno velký zklamání, úplně totálně. To je fakt super. No dobrý, hele, tak máme aspoň sticky, udělám si teda nějaký ironové věci. Udělám si ironový meč už jenom kvůli tomu, že prostě za chviličku tady vždycky se vyskočí nějaký to monstrum. A uděláme si ironový krumpáč, protože to prostě berem. Zbytek samozřejmě hodíme zpátky a... Jo, já bych to takhle asi nechal. Momentálně teda zase asi budu teďku muset tady kopat jak magor, aby jsme vykopali teda nějaký dobrý věci. No samozřejmě creeper teda fakt jako nechci, ne. Opováž se kámo, jestli mi to tady ještě zničí creeper, tak dneska asi chcípnu. Dobrý ty kráso, tak to, nereálně, to by už fakt jako potom postrádal úplnou totální logiku, prostě proč ten save hrát. Ne, ale jo, věřím tomu, že pak to nějak dáme, jo. Prostě máme tolik toho dioritu, to je úplně na prd. Je to diorit, jo, ne, je to diorit, já si vždycky nepamatuju, jestli je diorit nebo co to jiného je. A pavouček, tebe jsem teď dlouho neměl, že jo. Ale tak pokračujeme dál. Potřebuji hlavně ten grass nebo dirt, aby jsme to tam teda obkopali, aby jsme to tam teda udělali nějak jako hezky, aby jsme teda mohli tam hezky pěstovat aspoň něco, jo, abych měl nějakou tu farmu. Oh, clay, nice, to se hodí. A doufám v to, že teda něco jako seberem, no. Oh, nice, další dirt. Beru. Dobrý, tak aspoň nějaký dva dirty jsem sebral, jo, dřevo, dobře. Šup, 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 vykopej to. A no tak, už zase. Dobrý, je po něm. Dobrý, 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 dobrý. Tak, další dirt, prosím. Ano, takže kolik máme, teďko tři dirty jsem dostal mumtá. Jak je to teda mumtá teďko velký? Vypadá to už docela velice. Já bych možná reálně tu, asi tu farmu už začal tady teda možná asi nějak tvořit, přece jenom. Vypadá to teďko docela fajn. Já bych to tam nějak teda začal asi dělat. Vezmeme si teda tu dřevěnou motiku, vezmeme si tady samozřejmě semena a mohli bychom se tady nějak začít kolem toho teda obestavovat, takže tak to hezky můžeme udělat. Raz, dva, tři, dobře, aby se neřeklo, aspoň takhle to bude mít. Víc toho asi teda moc tady dávat nemůžu, zatím teda bohužel nemůžem. Jinak jste mi taky říkali, teda bych si vzal teda tady krásně teda ten oukovej sapling a někam ho plácnul, protože prej dáváte velký facepalmy z toho důvodu, že teda jako furt jsem to nikam nedal, chápu, velmi chápu. Já bych ho reálně mohl dát třeba sem. Proč ne? Prostě mě to nějak zavazet nebude, takže necháme to asi takhle. A možná seberu asi i tyhle ty věci, protože přece jenom k čemu mi to bude růst, když to tady nakonec prostě ani nepotřebuju. Tady si zničíme i tady to, aha, no se mi z toho nic nedalo, dobře, já jsem čekal, že se mi z toho aspoň něco dá, ale nedá. Vezmu si pumpkin seedy a bez, já nemám ani ty melon. Tak to je na prd. Já nemám ani ten jeden podělaný melon. Já jsem si prostě ani nenechal semínka. No tak to je na prd. To mě fakt reálně štve, hej. To mě fakt štve. Proč jsem byl takový demet a nedal si to prostě do té čestky aspoň něco. Aspoň něco. Nedal jsem si tam vůbec nic. No pěkně na prd jsem to udělal teda, no. Hele, tak hele, dáme sem teda pumpkin seedy. No za chviličku vyroste. Docela roste to rychle na to, že jsem to tam večko dal. A dáme si i teda tu karotku, má tu mrkev, si hodíme třeba sem, aby jsme teda věděli, že to je teda vedle, že je od sebe rozdělený. A máme takovou nějakou počáteční hezkou tu počáteční no, farmu, chápeme se. Ani torčky nemám, já jsem třeba mě teďko napadlo, že bych tam teda hodil aspoň torčky, no, ani torčky nemám, hele, kolu můžeme hodit k tomu. Ty kráso, jako fakt jsem dobrý kokos, no. Dobře jsme tam krásně spadli, ale to se mi vždycky stává při skyblocku. Prostě vždycky se mi tahle kravina stane, vždycky spadnu dolů.
ať už z nějakého určitého důvodu sám, anebo prostě mě tam někdo schodí. A čistka. Oh, máme bone meal, yes, a oakovej sapling další, no tak to můžeme rovnou využít. Vezmeme ten bone meal a necháme vyrůst třeba tohle, jo? Dobrý, tohle už je teda podle mě obilí hotový. Ten dead bychom tam teda mohli dát, hele, hezky, dáme si ho sem vedle. O, děkuji. A máme z toho další semínka, takže to je parádička. Takže to rovnou hezky tady můžeme teda hezky takhle udělat. Osadíme to tady. Hodím to mezi tím teda takhle sem. No a vezmu ještě ten zbytkový bone meal a uděláme si takhle to samý právě s těma karotkama. Ale jo, ještě tu karotku, která bych měl udělat ještě jednou, takže počkej, vezmu si další bone meal. Tak a teď by měly být karotky hotový. Kolik máme? 4? To je paráda. Tak si uděláme samostatný políčko jenom takhle z těch karotek. A hop, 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 hop. Super. Dobrý, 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 dobrý. Tohle se mi začíná hodně líbit, že se nám to takhle krásně začíná rozšiřovat. Možná bychom teda mohli pomoct i právě takhle tomuhle tomu pumpkinu. Holala, už máme pumpkin. Tak můžeme samozřejmě si sebrat pumpkin. A necháme to tak, jak to je. Jenom škoda fakt, že teďko nemáme ten podělaný. No, víte, co mám na mysli, že nemáme ten meloun. To mi fakt reálně jako štve, ale co si budem. Vezmu si meč. A já si chci jen dojít pro tamhle ty věci, protože tam jako docela dobrý věci tam jsou, co si budem. Jen doufám, že teďko nespadneme hned zpátky zase. Jeden. Hit. Ne. Druhej. Jeden jen spadnul dolů, dobrý. A já druhý dolů, tak jo, paráda, tady si můžeme sebrat ty věci, máme tady další kosti, máme tady samozřejmě i šípy, což se krásně hodí, takhle to tady nechám, tady to dáme a můžeme jít zase zpátky. Hele, parádička, jsem spokojený, že dneska jsme si konečně udělali farmu, jsem strašně zvědavý, co teda získáme někdy ještě jako příště, mám určitě v plánu, že bychom natočili jako další ještě pokračování z téhletý série, protože, co mi z toho dává, sakra? Co to sakra? To je sníh? Co to je za blok? Lidi, úkol pro vás do příště. Co je sakra tohleto za blok? Proč mě přijde, že to je zmrzlá, nej to zmrzlá země? Co je toto za blok? Napište mi to do komentářů. Reálně fakt nevím. Takže jo, necháme to takhle, aby jsme věděli, co je tohle ten blok do příště. Stejně, když nemáme siltač, tak to stejně nevykopu. Necháme to takhle. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like. A my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování z té série. Tak se zatím mějte. Čus.